my natáčíme noční zvonkohru. A asi začneme. Takže čus lidi. Tady nikdo nevidí. No asi ne. Kdo máš lapnul do hovna? Tady. Fuj. Ty jsi ale prase. Potichu. Ježiš, ale písek. Takže pokračujeme. Jenom soused. Pan soused, ano. Auto dělá brum brum. Teď kdy mi to byl plný. Nějaký dva kluky, co točí. Takže toho málo srazilo Míšu, ano. Super, to jdeme. Tak kde se zvolíme? Jdeme. Takže to rozjedeme ve velký. Ano. Slova z TV Twix, ale dobrý. Jeď Míšo. Míša už má svoje místa. Tam je strom, teď jde. Jde, nežo. Jo, vole, tady je tma, jak... Cože? Ona bude vědět, kdo zvoní, takže to ne. Lidi? Je přesně... 18:17. Mě to jde až 51, takže v pohodě. No tak jdeme, takhle si takovou temnou... 18:51. Takže si jdeme takhle uličkou. Jdeme zazvonit někam, no. Uvidíme, jak to dopadne. Dělej, pojď, běžím. Jdeme, že nám neupadne mobil. No, doufám. Máme ho přidělený na mečíku ze Star Wars. Tak kde zazvoníme? Tam nebo tam? Tak třeba jdem někam, nevíme kam, ale tak jdem. Prostě. Jsme vlastně u mě v Rošankách. Jdeme si zažít nějakou tu srandu. Počkejte asi za vážu kaníčku, tím se si dám do bot. Tak si boty. Já moc ne, mám trošku špinavý. Já taky. Tak jdeme. Začne raketu. Jo, počkej. Tak dělá. To si, oh my god, dělej. Čau lidi. Dělej. Kde je někdo? Říká, že u nás to bylo dobrá. Kurva. Zatím nikdo nejde, hele. Jděte se tam lidi. Nikdo tam nejde. Dobrý, jdeme. Jdem dál. Ještě možná dneska večer to bude na Facebooku. Já to musím trochu sestříhat a za upravit. Počkej, co? Není tam někdo posunit bleskem? Ne. To jsou Eva a Petr. Vole, co to mluví? Ty vole. Zdrahej pořád! Dělejte! Lidičky! Tohle je mazec! Ty vole, tady je strom. Takže, lidi, my utíkáme. Nevíme kam jdeme, tady tma. Jdeme tudy s krátkou. Takhle tmou. A já se bojím tmy. Já taky, no ani ne. Ale to sám jo. Volčák, jo. Sám se bojím. Já taky. Takže. Vidíme se u dalšího asi videa. Pohledu tam nikdo je. Což? April. Ty seš čo. My bydli tam hlubě. Já vím. Takže. My se s vámi asi rozloučíme. Tam jsme zazvonili. Tam na ty lidi, pan lidičky. No a my se s váma rozloučíme. A čus. A u dalšího vlogu čus.